Všechno, co opravdu potřebuji znát. Všechno, co opravdu potřebujeme znát, jsme se naučili v mateřské školce. Cesta ke vzdělání nás sice teprve čeká, ale vše, co je v životě opravdu důležité, už známe. A co jsme se to vlastně naučili? Jenom samá moudra. A jaká? O všechno se rozděl. Hraj fér. Nikoho se neboj. Nikomu neobližuj. Když nikomu ublížíš, omluv se a řekni promiň. Nad nikoho se nepovyšuj. Před nikým se neponižuj. Mám právo říct ne. Popros a poděkuj. Pozdrav. Vracej věci tam, kde jsi nešel. Uklízej po sobě. Neber nic, co ti nepatří. Před jídlem si umej ruce. Splachuj. Pár bombonů ti za odměnu udělá dobře. Žij vyrovnaně. Trochu se uč a trochu přemýšlej. Každý den trochu maluj a kresli. Zpívej a tancuj. A hraj a pracuj. Každý den odpoledne si střímni. Nepřestávej žasnout. Vzpomeň si na kaštan v kelímku. Korníky míří dolů a rostlinka stoupá vzhůru. Tak jako my. Nikdo vlastně neví jak a proč, ale my všichni jsme takoví. Nezapomeň na dětské obrázkové knížky. A na první slovo, které ses naučil. Dívej se, mívej, žij, buď. Když vyrazíš do světa, dávej pozor na auta. Chytně někoho za ruku a drž se s ostatními pohromadě. A co jsme se to vlastně ještě naučili? Když jsme parta, dokážeme úplně všechno. Takže jeden za všechny, všichni za jednoho, na mou duši, na psí uši, na kočičí svědomí, to slibuju na holý pupek. A pamatuju, rodiče jsou vesmí. A paní učitelka?